Ta nepřátelská propaganda na nás vlastně míří každý den. Ono obecně se škola vlastně by mohla vnímat jako určitá bezpečnostní pojistka, která by měla prostě připravit tu mladou generaci na právě hybridní hrozby. A vlastně vždycky tam byl nějaký nadšený učitel, který tu věc v úzovkách táhl a tlačil dopředu, a když měl dobrého ředitele, tak si myslím, že ten prostor je. A možná ta otázka je vlastně, jak zvedat tu příčku v celém tom systému. Ano. Jak je to ve skutečnosti to, co nás teďka trápí nejvíc. Přestože my máme zkušenosti z druhou světovou válku, s 68. a tak dál, tak vlastně mám pocit, že nevnímáme tak důležité to vzdělávání jako nějaký ten štít, jak jsem řekla. Když jsem projížděla to Finsko, Estonsko, tak pro mě bylo neuvěřitelné, že tam jsou třídy, které jsou vlastně udělané jako bunkry. Že člověk si říká, no, ale jsou připravený, jsou vybavení. Vlastně ta zkušenost těch lidí ze zahraničí, kteří přichází k nám, třeba na vysoké školy, to je velmi jako důležité, že bychom měli podporovat vlastně ten příchod těch zahraničních studentů, že se ukazuje, že to bude mít přínos ekonomický. A víme, že jsme udělali nějakou revizi kurikula a vy říkáte, že to je příprava na život, a asi ano, ale ona ta škola už je i život, že jo? Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu 8+2 Renáty Zajíčkové. Dnes jsem si přizvala výjimečně vzácného člověka, který propojuje diplomacii, bezpečnost, odpovědnost vůči budoucím generacím. Je to člověk, který je zastáncem obrany demokratických hodnot, transatlantické spolupráce, ale třeba také podpory Ukrajiny. Mým dnešním vzácným hostem je ministr zahraničních věcí Jan Lipavský. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Dobrý den, pane ministře. Já začnu úplně zlehka. Máme léto. Jak vy trávíte léto? Co vy? Jste ministr zahraničí? Je to zahraničí nebo? Protože trávím většinu času na cestách, tak léto poslední roky nejraději trávím v Česku. Letos je tomu úplně stejně, Krkonoše a jiná místa. Hrady, zámky, když bych to měl A festivaly? To úplně ne, to možná dřív. Já se snažím teďka spíš čerpat síly, odpočívat, takže Česko má krásnou krajinu a je tady spousta příležitostí. To s tím naprosto souhlasím, jako úžasná země, taky ráda cestuju skrz Českou republiku, je pořád co poznávat. Pane ministře, já na to půjdu z ostra. Vy jste nedávno vydali brožurku o ruské propagandě a vlivových operacích, která je zaměřená na mladé lidi, na školy. Proč jste se rozhodli oslovit mladou generaci a co ta brožurka vlastně všechno obsahuje? Tak brožurka Informační manipulace Kremlu je vlastně takový zhrnující materiál, který velmi přístupnou a vlastně i graficky zajímavou formou prezentuje to, co se nám snaží Ruská federace způsobit, jak se snaží působit na naši společnost, jaké má cíle a jaké k tomu používá metody, třeba strašení, vyvolávání různých emocí, přehlcení veřejného prostoru různými verzemi reality, takzvaně dezinformacemi, anebo třeba strašením jadernou válkou. A vlastně každé slovo v té brožurce je skutečně podloženo i určitou analytickou prací, není to dojmologie a míří to k tomu, aby se každý mohl seznámit s tím vlastně, čemu čelíme i v našem veřejném prostoru a může s tím potom dále pracovat. Když to vztáhneme na školy, tak si to někdo může využít jako třeba pomůcku pro výuku, nebo to může sloužit pro státní správu, aby to šířila třeba mezi své zaměstnance. To už potom záleží, jak s tím jednotliví aktéři naloží. My se samozřejmě to snažíme propagovat a šířit a je to uděláno hezky, barevně a velmi poutavě a samozřejmě velmi, velmi přístupnou formou. A je to realita, ve které se ocitáme. Ta nepřátelská propaganda na nás vlastně míří každý den. Jedna věc je, že ji určitým způsobem popisujeme, zároveň nám ten popis slouží k tomu, abychom dokázali správně komunikovat, ať už politicky nebo strategicky, a myslím si, že to je jeden z dobrých výsledků naší vlády, že jsme v této agendě udělali poměrně velké posuny. Takže příručka nebo brožurka neslouží primárně, nebo neslouží jenom školám, jenom dětem, ale vlastně je určená pro širokou veřejnost. Kde je dostupná? Je ke stažení na stránkách Ministerstva zahraničních věcí, nebo dá se najít na sociálních sítích. Někteří lidé si o ní napsali, tato nabídka samozřejmě stále platí, ale není to o tom, že bychom rozdávali 10 000 kusů někde masově, ale spíše se to snažíme prostě šířit tam, kde je o to zájem.
Vy máte dceru, sám jste říkal, že vlastně s ní trávíte třeba to léto. Přemýšlíte o tom, jak vlastně vychovat dnešní mladou generaci, jak vychovat svoji vlastní dceru a jak ji připravit na ten budoucí svět, na ty hybridní hrozby, které jsou vedle nás. Určitě bojujete, vnímáte třeba dceru, jak je ovlivňovaná kamarády, nebo možná třeba i sociálními sítěmi. Jak tohle zvládáte a jak to řešíte vlastně? Tak já myslím, že každé dítě vlastně si také utváří vlastní názor na svět a má to odpozorované z rodiny nebo od spolužáků ve škole. Je potřeba o těch věcech mluvit, otevřeně komunikovat a myslím si, že tady asi role rodiny bude důležitá. Vidíme, že jsou různé fenomény třeba i na sociálních sítích, tak toho je potřeba, asi tomu nejde zabránit, ale je potřeba se o těch věcech umět bavit. A jak vy se o tom třeba víte se svojí dcerou? No, když za mnou přišla, že chce rozšířit oprávnění na mobilu, tak jsme si o tom prostě půl hodiny povídali. Já jsem si nechal z umělé inteligence vygenerovat, řekl jsem umělé inteligenci, dej mi půlhodinové povídání vůči této věkové skupině, jaká jsou ta témata. Musím říct, že to bylo skutečně jako zajímavý ten obsah a ta nebezpečí jsou totiž různého charakteru, od toho, že vlastně jako vysvětlit, že obsah, který vidí, je třeba personalizovaný, že to nevidíme úplně všichni, že někdo, kdo se tváří jako kamarád, nemusí být kamarád, nebo se z kamaráda může stát někdo, kdo vám chce ublížit, tak je potřeba o tom mluvit citlivě a myslím si, že to je asi to hlavní, co může každý jednotlivec udělat, nebo každý rodič. A samozřejmě škola, já jsem byl potěšen vlastně, když mi řekla, že škola taky měla určitě nějaké kurzy a moduly, takže takže není to úplně tak, že by škola na tohle rezignovala, ale... Ne, v tomhle případě ne, tak jsem byl rád. No, ono obecně se škola vlastně by mohla vnímat, nebo škola, možná vzdělávání, jako určitá bezpečnostní pojistka, která by měla prostě připravit tu mladou generaci na právě ty hybridní hrozby, měli by chápat, co to jsou demokratické hodnoty, měli by být schopni prostě rozklíčovat aktuální situaci. Dneska máme velmi složitou geopolitickou situaci. Jak se vlastně dá ta geopolitika promítnout do škol? Když pominu, že máme nějaký předmět, historii a tak dále, ale obecně prostě ta situace, ta globalizace, o které se říká, že dneska už je zase na ústupu, dá se vůbec nějak jako promítnout do toho vzdělávání, do kurikula? Tak já vzpomínám na základy společenských věd, to byl ten předmět, kde jsme řešili o tom, jak funguje stát a jaké jsou principy fungování státu, určitě dějepis, ale tak kdo poslouchá na dějepise, že jo, to potom už musí člověka skutečně ten předmět bavit. Já jsem hodně teďka v posledních letech cestoval po republice, ale vlastně navštěvoval jsem většinou gymnázia v různých krajských městech nebo třeba bývalých okresních městech a tam samozřejmě, když jsem pak měl debatu se studenty, tak to byly otázky, jak kdybych šel do veřejnoprávní televize, velmi kvalifikované, fundované. Nedělám si iluze, že tohle je celé školství, protože jsem chodil na gymnázia a vlastně vždycky tam byl nějaký nadšený učitel, který tu věc jakoby v úzovkách táhl a tlačil dopředu a když měl dobrého ředitele, tak si myslím, že ten prostor je. A možná ta otázka je vlastně, jak zvedat tu příčku v celém tom systému. Ano, přesně tak. Nemluvím jenom o tom předmětu, dějepis a tak. Přesně tak. Takže to si myslím, že je ta skutečná výzva, na kterou já teda tím, že nejsem odborník na vzdělávání, úplně nemám odpověď, ale myslím si, že je to ve skutečnosti to, co asi nás teďka trápí nejvíc. Protože ta geopolitika je vlastně hodně široký pojem, že? A přesně, my máme v našich školách takové jako tradici, možná z Rakouska-Uherska, že se to kurikulum učí v těch předmětech. Naštěstí dneska díky revizi rámcových vzdělávacích programů se vytváří daleko větší prostor propojovat právě ta témata a dávat je do souvislostí, učit prostě v tematických celkech nebo v nějakých integrujících celcích. Takže ty možnosti dneska jsou, protože přesně ta geopolitika, to je přece historie, to je zeměpis, ale to je třeba, já nevím, demografie a podobně, to všechno tam je a
je těžký vlastně vnímat ten svět takhle v tom kontextu a přesto to ty děti musí umět, ta budoucí generace, protože ty hrozby to opravdu jsou a dneska se hodně hovoří o tom, že musíme tu mladou generaci vybavit tak, aby byla odolná vlastně vůči těm hrozbám a dokázali porozumět tomu světu, sobě a tak dál, což je jako velmi složité. Vidíte tu třeba roli Ministerstva zahraničních věcí nebo svojí osobní, kde byste třeba mohl pomoci právě těm mladým lidem se lépe orientovat v tom světě? Já myslím, že role Ministerstva zahraničních věcí je hodně vzdálená vůči školství jako takovému, ale když se podíváme na stát, celý jeho bezpečnostní aparát od tajných služeb, armádu, Ministerstvo obrany a kde je vlastně i Ministerstvo zahraničních věcí, tak naším úkolem je v dnešní velmi informačně roztříštěné době včas o některých věcech informovat solidním způsobem, tak aby se to nestalo předmětem určitých spekulací, aby ten zbytek země, řekněme, mohl pracovat důvěryhodnost toho státního aparátu. A to věřím, že se nám daří. Konec konců i tak příručka je jako jeden z mnoha příkladů práce, kterou na Ministerstvu zahraničních věcí v oblasti strategické komunikace děláme. Další je třeba to, že jsme zvýšili kapacitu naší reakce. Dost často se objeví třeba nějaké lži. My jsme schopni reagovat relativně rychle, třeba v řádu hodin na sociálních sítích, tak abychom ty věci uvedli na pravou míru a někdy jsme schopni třeba i předvídat ty reakce, takže rovnou, když se něco odehrává, tak už do té komunikace zahrneme, řekněme, ten náš příběh, kterým hájíme ten náš zájem. A to si myslím, že vytváří určité stabilnější prostředí pro to, aby v tom školském systému jako mohla být opora o ten stát. Určitě. A může tu víc nějaký třeba konkrétní příklad, kdy něco takového se odehrálo, že se něco napravilo, nebo... Nevím, prostě byla lež, že zemřeli čeští vojáci v Oděse nebo někde na Ukrajině a vlastně my jsme tu protireakci vydali poměrně rychle, říkám v řádu hodin jsme to ověřili, že nic takového není a tím jsme tomu prostě udělali konec tomuto lživému příběhu. A potom máme celou řadu aktivit, že naši diplomaté jezdí do škol, mají debaty se studenty, povídají si s nimi, takže říkám, pokud je někde zájem, tak vlastně mají možnost se třeba seznámit s prací diplomata a pochopit něco o tom, jak funguje dnešní svět. Myslím si, že to je důležitá součást naší práce. My bychom potřebovali vytvořit generaci budoucích sebevědomých zástupců České republiky ve světě. Určitě na tom taky pracujeme. No, tak představte projekt, na kterém máte obrovský podíl. Jo, já jsem udělal reformu diplomatické akademie, ona již existovala jako formou kurzu. My jsme z toho udělali samostatnou instituci, která i po novele zákona o zahraniční službě vlastně nemíří už jenom do Ministerstva zahraničních věcí, ale i vůči ostatním rezortům, protože dneska třeba v Bruselu, v Evropské unii jsou lidé z Ministerstva zemědělství, Ministerstva vnitra, to všechno jsou v přeneseném slova také naši diplomaté. Takže rozšiřujeme záběr toho kariérního vzdělávání, tak aby všichni naši lidé, kteří v zahraničí působí v zahraničí, měli možnost se na tom podílet. Jsme v zárodku, je to instituce malá, ale já věřím, že ji čeká krásná budoucnost. A jak vypadá sebevědomý diplomat třeba? Jakou výbavu by měl mít? No, musí to být občan, musí to být sebevědomý občan, který se potom naučí, co to obnáší diplomacie, odpracuje si to, člověk se diplomatem postupně stává, tak jak si to zažívá. Takže určitě je důležité, aby náš stát měl sebevědomé občany, kteří budou hrdí a rádi pro ně pracovat. A určitě takové máme a bylo by dobré, aby i ten vzdělávací systém samozřejmě tomu pomáhal. Kolik máte už frekventantů, nebo máte už nějaké absolventy? To je skutečně malý kurz, je to 5 měsíců diplomatické přípravy, vlastně jednou za půl roku nabereme 8 lidí, protože ta diplomacie, sice česká diplomacie je relativně velká, ale lidé tam pracují celý život, takže to je vlastně ten počet lidí, co jakoby nastupují na Ministerstvo zahraničních věcí, ale pak jsou to různé přednášky a tak dále, ty aktivity se rozšiřují a myslím si, že se budou rozšiřovat do budoucna. Skvělý. Pojďme ještě malinko zpátky k té škole, k té budoucí generaci.
Opravdu ta naší generace je vystavovaná jako velkým tlakům a nejisté době. Máme historii, která nám říká, že zkušenost je vlastně s komunismem, se Sovětským svazem, dneska Ruskem je velmi jako varující. Máme zkušenosti třeba z jiných zemí. Já jsem navštívila severské země, Estonsko, Finsko a tam oni vlastně tu bezpečnost a ve vzdělání nebo ve vzdělání a bezpečnost vnímají daleko silněji než u nás, přestože my máme zkušenosti z druhou světovou válku, s 68. a tak dál, tak vlastně mám pocit, že nevnímáme tak důležité to vzdělávání jako nějaký ten štít, jak jsem řekla, proti těm hrozbám a jako nějakou pojistku proti, nebo pro demokracii. Proč si myslíte, že vlastně se nám tohle nedaří? Proč jsme tak vlastně možná náchylnější právě na to přijímat ty dezinformace, přijímat tu manipulaci, neověřovat si data, posílat řetězové e-maily a tak dále, vlastně podléhat třeba té propagandě. Proč jako ta historická zkušenost pro nás nebyla tak silná, nebo v čem jiné je to Finsko a Estonsko? Tak Finsko si prošlo krvavou válkou se Sovětským svazem a je to menší společnost a mají tu hranici. To znamená, oni bezprostředně sousedí s velkou zemí, která čas od času po nich pokukuje. Vlastně a to případ i těch pobaltských zemí, které skutečně vlastně byly 40 let okupovány Sovětským svazem a dneska si uvědomují, že jejich svoboda může být opět ohrožena. Svoboda a prosperita. Takže možná určitá bezprostřednost té hrozby posouvá ty společnosti k tomu, že řekněme postupují trochu nekompromisně a možná i mají větší národní shodu na této otázce. Já myslím, že Česko také dělá hodně, byť jsme možná v těch 90. a 0. letech brali, že jsou věci zalité sluncem a že se nemusíme úplně tolik věnovat těmto otázkám a dneska to horko těžko doháníme. Mysleli jsme si, že už se nás to nikdy týkat nebude, že nějaká válka v Evropě nás se týkat nebude. Já, když jsem projížděla to Finsko, Estonsko, tak pro mě bylo neuvěřitelné, že tam jsou třídy, které jsou vlastně udělané jako bunkry, že to jsou fakt třídy, které mají buď vůbec žádné okno, nebo opravdu jenom nějaké malinké, prostě opravdu kovové dveře, prostě na x západu, takže to bylo jako pro mě hodně jako inspirativní, zároveň to působilo až tak jako hrůzostrašně, člověk si říká, no, ale jsou připravení, jsou vybavení. A já když jednám s různými ukrajinskými kolegy nebo se svým protějškem, tak oni mluví o tom, že děti vlastně pro ně je důležité, aby děti dále chodily do škol, ale ty školy jsou třeba, učebny jsou vytvořené ze stanic metra nebo budují školy vlastně v podzemí, tak aby děti dál chodily do škol, nebyly doma, ale zároveň, aby byly v bezpečí, aby nemuseli neustále někam utíkat. Takže bohužel může se nám to zdát, že to je třeba přehnané, ale ve skutečnosti, když pak dojde na něco špatného, tak je to nevyhnutelné. No, je to tak. No. Vy jste absolvoval studium také v zahraničí, dneska se o tom hodně hovoří, že je důležité taky získat tu zkušenost z jiné země, poznat, jak se tam žije, jaké tam jsou podmínky sociální, zdravotní a tak dále. Pan premiér to velmi často říká a říkal svým studentům, že vlastně to je nejlepší škola, prostě je to toho zahraničí. Já jsem svoje děti také poslala a bylo to mnohé prostě velmi jako pozitivní zkušenost pro ně. Když byste měl charakterizovat ten největší přínos, jste ministr zahraničních věcí, největší přínos právě třeba pro tu mladou generaci z toho poznání nebo z toho zážitku v zahraničí, tak co by to bylo? Třeba svoji dceru budete chtít vyslat někam? Určitě můžu doporučit každému, aby zkusil vyrazit někam takzvaně na zkušenou. Já jsem měl tu možnost být ještě na Erasmus ve Velké Británii, když byla v Unii. Těch základních poznání je několik. Za prvé člověk pozná, jak to funguje v jiné zemi a může srovnávat s Českem.
tak to je asi ten první moment a najednou třeba zjistíme, že některé věci tady fungují třeba líp, než je standardem v zahraničí. Typicky třeba zdravotnictví v západní Evropě dost často není na takové úrovni, nebo není tak dostupné. Třeba, nebo není tak dostupné. To slyším často třeba od kolegů na ministerstvu zahraničních věcí, kteří rádi se vrací do Česka z těchto důvodů. Druhá věc, kterou já jsem určitě ocenil při svém pobytu v zahraničí, bylo možnost se potkat se spolužáky ze zahraničí z různých evropských zemí. Člověk najednou jako pozná ty národní charaktery, oni do určité míry v každém prostě Jižani jsou jiní než my Češi a najednou nebo Švédové třeba, například, že? Takže to je určitě také zajímavé a obohacující a samozřejmě studium v cizím jazyce je něco, co člověka vždycky posune o mnoho dál a je to něco, co si potom nese po zbytek života, protože to je velmi praktická zkušenost. Takže já si myslím, že to je důležité, aby když lidé vyráží do zahraničí, aby s otevřenými očima tedy se koukali, kde jsou a snažili se něco poznat. Hodně se říká právě o tom, vy jste to sám zmínil, že jste se zúčastnil Erasmu, že Erasmus jako v České republice není úplně tak masivně využívaný, že bychom měli ho víc propagovat. Vy máte pozitivní zkušenosti s programem Erasmus, který právě podporuje jak středoškoláky, tak vysokoškoláky? Já jsem chodil na mezinárodní teritoriální studia na Fakultu sociálních věd, kde se tak latentně očekávalo od každého studenta, že vycestuje a byli jsme v tom maximálně podporováni. Z logiky věci toho oboru, takže nevím, jaká jsou čísla. Já samozřejmě vidím okolo sebe spoustu lidí, kteří se snaží nějakým způsobem vyrážet do zahraničí a jenom bych to podporoval. A ono to platí obráceně. Ona vlastně ta zkušenost těch lidí ze zahraničí, kteří přichází k nám, třeba na vysoké školy, tak jako vlastně se ukazuje, že to je velmi jako důležité, že bychom měli podporovat vlastně ten příchod těch zahraničních studentů k nám do republiky. Dokonce máme vytipované, co já vím, asi zhruba 10 zemí, na které bychom se měli soustředit a vlastně těm studentům vytvořit nějaké prostředí, výhody možná i proto, aby tady třeba po studiích zůstali, protože se ukazuje, že to bude mít přínos ekonomický a tak. Takže ono to je oboustranné, nejenom vlastně naši lidé ven, ale i ten. A určitě, a já si třeba ještě vzpomínám, že vlastně na gymnáziu jsem absolvoval 2krát týdenní pobyt v Hamburku a zase potom německý děti přijeli jakoby za náma, bydleli u nás, byl takový ten na týden výměnný pobyt a to člověku taky spoustu věcí. Byli jsme v německé škole, tak jsme viděli, jak vypadá německá škola, že není zase tak odlišná a tak dále, takže to nemusí být jako půlroční pobyt nebo roční pobyt někde v cizině, který třeba není pro každého, nebo si ho ne každý může dovolit, ale i ty menší, kratší jako výměny studentů si myslím, že jsou velmi, velmi důležitý. Takže tohle je určitě věc, kterou bychom v tom vzdělávání měli jako podporovat a zintenzivňovat, protože je to přesně, jak jste řekl, to srovnání je hrozně důležité. Já si vybavuju, nebo mám zkušenost s našimi studenty, když vyjedou do zahraničí a vrátí se třeba po roce, jdou tam na střední školu. To jsou úplně jiní vyměnění lidé, daleko vlastně jako zodpovědnější, vyzrálejší, možná i sebevědomější. Uvědomujou si hodnoty té České republiky. Já ještě vám dám jako jeden příklad. Rádio Svobodná Evropa, které teďka teda se potácí v problémech, tak Česká republika vlastně dlouhodobě sponzoruje program fellowship Václava Havla a Jiřího Dienstbiera, kdy mladí zahraniční novináři přijíždí na půl roku do Svobodné Evropy a já jsem měl možnost se opakovaně potkat s těmi lidmi na začátku toho pobytu a ke konci zhruba půlročním a ti lidé získají obrovské sebevědomí. Oni nabídou i schopnost se třeba prezentovat. Ono jako prezentovat se v cizí zemi, v cizím jazyce je do budoucna něco velmi užitečného. Takže ono to člověka trochu jako challengeuje, trochu to z vás jako dostane zase něco nového, takže určitě ty mezinárodní výměny. A člověk se učí i vlastně filtrovat, že jo, co prostě je pro toho člověka podstatný. A co třeba, když má prezentovat do České republice, co vlastně říct? Na čem vlastně Česká republika stojí? Kde jsou ty hodnoty té České republiky? Kde, pane ministře? Kde byste řekl, nebo když reprezentujete naší zemi v zahraničí, tak co je to, co prodáváte? Já myslím, že dneska už můžeme prodávat, že jsme sebevědomou západní zemí, která je prostě plnohodnotnou součástí Evropské unie, Severoatlantické aliance, že jsme skutečně vyspělá země, která má v celé řadě oblastí co nabídnout, biznisově,
kulturně, společensky. A máme už dneska skutečně i, řekněme, generaci lidí, která prožila většinu svého života v demokracii, ve svobodě. Ty kariéry začaly záhy třeba po revoluci, takže nejsou ani zatížení těmi jako vzorcemi minulosti. Že mohli začít od začátku vlastně. A prostě máme i příklady firem, které prostě dneska fungují globálně a musíme dělat všechno pro to, abychom toto udrželi. Když se podíváme 30 let nazpátek, tak jsme odvedli jako společnost obrovský kus práce, velmi nevýhodné pozice, 40 let komunismu, který to tady prostě jako destruoval. Máme slušný blahobyt, byť samozřejmě máme ještě na čem pracovat. Takže tohle ukazuji partnerům a myslím si, že i během naší vlády se to povedlo, že my jsme bráni jako sebevědomá plnohodnotná země, nemusíme se schovávat třeba nutně do nějakých regionálních formátů. Dneska s naším velmi jasným postojem vůči Rusku, podpoře Ukrajiny se dokážeme dostat do zajímavých třeba i menších formátů, kde se připravují nějaké iniciativy, koalice ochotných, ale to jsou i v různých tématech. Vlastně jsme zváni do takových užších debat předtím, než se to vykopne do Evropské unie. Takže to je ten obrázek, který já se snažím v zahraničí vytvářet a nemohl bych to dělat, kdyby ta země taková nebyla. Takže možná, že si musíme víc věřit, protože si myslím, že máme takovou tu tendenci se sebe mrskat, říkat si, co se nám všechno nedaří a jací jsme vlastně jako, chci říct, neschopní, ale prostě pořád koukáme jinde, že to určitě, dělají líp a že jsou nejlepší. A teďka jako jaký si klás ten cíl, tak samozřejmě Česko nikdy nebude rovno zemím, jako je Německo, Francie, Velká Británie, Itálie, protože prostě jsme 10-11 milionový národ, ale můžeme se srovnávat se zeměmi, jako je Nizozemí a Dánsko a hrajeme tuto ligu a já myslím, že a to není jenom o diplomacii, to je, říkám, o biznisu i v kulturní sféře. Takže já mám zkušenost zase, nemám samozřejmě na úrovni jako mezistátní, ale zase mezi třeba školní, protože máme několik spoluprací a tak hovořím s řediteli a je pravda, že naši studenti, když vyjedou do zahraničí, třeba jako škola nebo třída, skupina a setkají se svými vrstevníky, tak jako my je v mnohem je přečíme, jako v té nějaké kreativitě, my možná nemáme některé jako procesy úplně jako vystylované nebo jako dopilované do úplných detailů, ale právě je tam ta kreativita, ta svým způsobem jako inovace, že si prostě dokážeme poradit a během chvilky prostě vyšvihneme představení, rekvizity si prostě najdeme, kde se je zrovna něco vidíme. Takže vlastně vůbec se tam nestrácíme, nebo ty naši mladí lidé, naopak, ale přesto jako si tak prostě ta důvěra nebo sebedůvěra si myslím, že tomu našemu národu schází. A zase je to možná role i té školy, jak na tomhle jako zapracovat. A já když se dívám jako na ty generace mladší, než jsem já, tak je to čím dál tím lepší a lepší. Jo. Takže to mě nabíjí určitým optimismem. Kdybych to měl vzít v nějakých dekádách, tak třeba ty generace, které dneska vychází z těch škol, tak kdo chce, tak umí třeba perfektní jazyky, protože ty možnosti jsou tady daleko větší a to pak třeba odbourává některé ty bariéry, které ta generace moje nebo starší mohla mít. Jo, s tím taky souhlasím, že i ta mladá generace vlastně svým způsobem jako je sebevědomější, umějí si více říct o to, co chtějí a vědí prostě leckdy, jako, jaký je jejich cíl, smysl a tak dál. Není to vždycky, ale obecně si myslím, že to můžu pod nějaký zkušenosti, kterou mám takhle potvrdit. Vím, že jeden z vašich nějakých iniciativ, aktivit na Ministerstvu zahraničních věcí je práce s influencery. Influenceři to je dneska fenomén, hlavně pro mladou generaci. Jakou roli vy vidíte právě v těch influencerech? Jak mohou vůbec dělat nějakou osvětu? Oni můžou škodit, ale můžou samozřejmě hodně pomáhat. Víme zkušenosti všichni s panem Mikýřem, kterou udělal, že jo, s Čínou a podobně před několika týdny. Tak máte vy v tomhle nějakou strategii, jak s tím pracovat? Já myslím, že je potřeba nejdřív si popsat vlastně
současný stav, kdy vedle tradičního mediálního trhu, který je ovládaný mediálními domy, redakcemi, které mají nějaké majitele, redakční porady, editory, šéfredaktory a samozřejmě potom ty lidi, kteří tvoří samotné články a má to relevantní dosah do společnosti, vlastně se vytvořila nezávislá sféra, která běží na Instagramu, na TikToku, který sleduje zhruba 1/3 mladých lidí v Česku, na YouTube, na Twitchi a na těchto platformách, kde vlastně lidé vytváří obsah a vytváří ho sami na sebe a dost často je to volnočasový obsah, ale právě to přechází i do politických témat, protože ten obsah prostě reflektuje dění naší společnosti a to, po čem je vlastně poptávka. Takže my se na to snažíme reagovat tím způsobem, že tyto lidi zveme, pokud mají zájem, můžou přijít na aktivity, které my na Ministerstvu zahraničních věcí organizujeme. Jsou to takové půldenní semináře, kde vlastně seznamujeme od, řekněme, věcí takového základního charakteru, co třeba stát dělá pro bezpečnost internetu, ale to má všechno ty geopolitické přesahy v Číně, k Rusku. Mluvíme o tom, jak funguje náš systém strategické komunikace, ale třeba mluvíme o konzulární pomoci, o tom, jak cestovat do zahraničí. Řada influencerů cestuje nebo se živí propagací třeba nějakého rezortu nebo země, protože samozřejmě oni pracují za cílem nějakého zisku, takže mají také své klienty a to je všechno v zájmu naší země, našeho státu a pokud mají zájem o tu spolupráci, tak samozřejmě my jsme otevřeni. Je to něco nového, děláme to zhruba poslední rok, nejsou tam zatím jakoby peníze, že bychom nějakého influencera měli jako domluvenou na spolupráci. Pokud o to někdo zájem nemá, tak... A je zájem? Já myslím, že už děláme několikátou akci. Branding, připravuje se společný branding Česka, tak aby jsme se prezentovali jednotně, tak jsme jim třeba ukázali, jak dneska ten branding vypadá, jak by mohl vypadat. Čili i jako zpětnou vazbu získáváte. A já zatím vnímám, že to má relativně pozitivní odezvu. A myslím si, že je důležité prostě i s těmito lidmi, kteří prostě pak mají třeba 500 000 zásah, umět hovořit a oni na druhou stranu cítí určitý zájem, což si myslím, že je také dobře. Takže bavíme se i o těch citlivějších věcech, jako je ruská propaganda, čínská propaganda a tak dále, jak už jste zmínila tady. Co vaše dcera, třeba influenceři? Myslíte si, že někoho sleduje? No, určitě. Nebo víte to? Určitě jo, ale ona má takový jako specifický zájmy, tak to tady úplně nemusíme jako rozebírat, ale myslím si, že všechno jako, že tak jako si ještě držím přehled. Já, co se týče právě těch dětí a těch digitálních sítí, internetu a tak dál, tak tam hrozí strašně moc nebezpečí. Vůbec nebudu tady mluvit o tom, kolik na tom tráví hodin času a podobně, ale velmi často ty influenceři nebo lidé, kteří tam mají nějaký vliv, vlastně vyzývají tu mladou generaci k tomu vždycky k nějakým jako skutkům, že jo. Vím, že jsem se s tím setkala právě ve škole, že tam byla prostě výzva podtrhněte koho uvidíte, tak mu podtrhávejte nohy, jako jo. Hrozná legrace, teď se to mělo natáčet, prostě jak ten člověk zareaguje, jak spadne a tak dál. Takže ty na těch sítích prostě se dějou samozřejmě takovéhle věci a zase je to teda o té škole, aby nějak... O škole, především o rodině samozřejmě, která by měla mít tu hlavní roli, ale No tak jakoby jsou různé fenomény, které prostě doba přináší, nevím, počítačové hry, taky máme tendenci občas na ně spoustu věcí svádět, ale tak my bojujeme s tou společenskou soudržností, právě i tou roztříštěností toho mediálního světa, takže asi těžko obvinovat jeden konkrétní fenomén, ale spíš jako vytvářet nějaké povědomí o tom, co je přijatelné chování a co už přijatelné chování není. A jakoby škola je instituce, takže určitě by měla jako k tomu své žáky vést, ale vždycky to bude jako úkol na obou stranách. Já jsem moc ráda za to, že to říkáte, pane ministře, protože leckdy se nám zdá, co pracujeme ve vzdělávání, že jakýkoliv problém, který ve společnosti je, tak vlastně se jako řekne, to musí vyřešit ta škola. Takže vlastně nám bobtná
počet témat, který vlastně do té školy musíme vlastně zahrnout. Ať je to třeba ta geopolitika, nebo je to obrana země, nebo jsou to ty závislosti. Do toho zdravý životní styl, do toho musíte dělat dopravní výchovu, do toho děláte sexuální výchovu, do toho prostě, já nevím, rizika, která přichází ze světa. Že vlastně jako možná si myslíme, nebo že ta škola to spasí, ale ta škola to taky nemůže spasit, jo? Protože máte jenom nějaký omezený počet hodin, dnů, kdy ta škola je a je to přesně o nějaké té celospolečenské vlastně jako diskuzi, dialogu, o světě. A tady asi opravdu musí hrát roli třeba i ta média, která mám pocit, že leckdy selhávají nebo neinformují úplně přesně. Jaký vy máte třeba s tímhle zkušenosti? No, já mám zkušenost s tím, co jste popsala, že vždycky se to v úzovkách hodí na vzdělání. To znamená, my potřebujeme více vzdělání. No, u řady fenoménů my můžeme možná vzdělat tu mladou generaci, rozhodně nevzděláme lidi, kteří dneska chodí do práce, nebo se mohou taky vzdělávat, ale asi nevzdělá ten náš vzdělávací systém. Asi budou muset chtít oni sami, nebo třeba generace, která už je v seniorním věku, tak tam musíme asi pracovat jinými formami. Já vnímám školu jako přípravu na život, takže ta by měla do určité míry mě dát jako praktické odpovědi na to, co já potom budu řešit po zbytek svého života, takže není špatné jako mít ten informační základ, ale je mi blízká myšlenka nějaký jako projektů, věcí, které mě donutí zapojit ty znalosti, které jsem nabyl, anebo si ty znalosti třeba opatřit, nebo kompetence k tomu, abych byl schopný ten problém vyřešit, finanční gramotnost například, což je asi kombinace matematiky a nějakého selského rozumu. Prezentační dovednosti si myslím, že je důležité taky rozvíjet i u žáků. No, ono je to opravdu obrovské množství, tak dneska víme, že jsme udělali nějakou revizi kurikula a bylo to velký souboj o to, co vlastně má být součástí toho kurikula a co ne. Vy říkáte, že to je příprava na život, a asi ano, ale ona ta škola už je i život. Že jo? To je prostě potřeba tak vnímat, že to není nějaký jako skleník, ale prostě už to, že to dítě je v té škole, tak prostě pro něj je to v ten okamžik prostě nějaká fáze života, kterou žije a takhle je to potřeba vnímat. Jo, je to dneska o proměně roli té školy, že už to není jenom o předávání informací, ale opravdu vytváření nějakých postojů, názorů, hodnot, které si myslím, že musí být nějakým tím štítem právě pro to, co dneska prožíváme, jaké hrozby tady máme. Jsou ty demokratické hodnoty, občanská společnost. Ono to zní hrozně jako klišé, ale je to vlastně strašně důležitý. A těch momentů v té škole, kdy vlastně to můžete nenásilnou formou vlastně vytvářet u těch dětí, je obrovské množství. Jo? Nemusí to být jenom nějaká suchá přednáška nebo práce s učebnicí. Takže super. No já jsem taky vlastně připravila návrh reformy 8+2. Ono to s tím vlastně spolu souvisí, protože já tam hodně hovořím o modularitě, o tom, jak bychom ten systém měli udělat prostupnější, modulárnější, právě proto, aby se tam vlastně dařilo právě propojovat ty věci a dávat je do souvislosti, aby jsme nemuseli mít striktně oddělené předměty, jako to dneska máme, ale vytvářet prostě nějaké bloky, které spolu souvisí. Já si myslím, že už jsem vám dost otázek, pane ministře, položila. Podcast má název 8+2, to znamená 8 otázek vám, ale 2 otázky i mně. Tak máte nějaké? Mám. První otázku, kterou jsem se na vás připravil, a my jsme tady okolo toho trošku kroužili, hlavně v začátku té debaty. Jak posilovat národní hrdost? To je jako těžká, krásná otázka. Měli bychom posilovat národní hrdost. Daří se nám to jednoznačně, když je nějaký sportovní turnaj nebo soutěž, mistrovství a podobně. Myslím si, že hokej je toho důkazem a když už jsme teda u toho, tak když jsme někdy v loni vyhráli, u nás bylo mistrovství světa, vyhráli jsme nad Švýcarskem, tak jsem to využila jako materiál právě, protože učím tu občanku a my jsme se tomu fakt 1 celou hodinu věnovali a na té situaci jsme si vlastně ukazovali, co všechno vlastně to pro nás národ jako znamenalo. Jo? Semknutí, nějaká soudržnost, nějaká podpora. Pozitivní emoce. No jasně, pozitivní emoce, které sdílíte a vlajky a symboly a kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Jako tam bylo tolik momentů, kdy vlastně, ale z těch dětí bylo fakt vidět, jak ty emoce úplně z nich prostě jako, jak se říká,
nastříkali pozitivní, oni měli, prostě to byla tak úžasná hodina nabitá, fakt jako emocí, byli to vlastně deváťáci, jako skvělý, takže těch momentů je opravdu hodně, samozřejmě jsou to výročí, které bychom měli připomínat a sledovat film, já si třeba myslím, že úžasný počin byl ježišmarja, teď se nemůžu vzpomenout. Vlny, přesně, tak děkuju moc, protože to prostě je přesně o tom, aby ty děti pochopili, co se vlastně dělo v té době a vlastně jak se tím třeba ten rozhlas dokázal jako poprát, jak to vyřešil a tak dále. Já jsem se díval na Vlny, pro mě to byl zajímavý zážitek, protože já ten 68. řekněme mám ještě od rodičů nebo od prarodičů jako popisovaný jako z první ruky a řekněme z takových těch klasičtějších filmů, co pak vznikly v 90. letech. Jo. Koloja a podobně. Jo, a ty Vlny už tomu přistupují trochu jinak, aby to dokázali předat generaci, která je od toho o něco dál. Jako myslím úžasný učební materiál filmu Vlny. Že to splnilo. Takže opravdu takhle vlastně nenásilně, prostě když říkám nějaké výročí, skrz ten film, myslím si, že máme opravdu strašně moc jako skvělých filmů, kde ta hodnota toho češství, řeknu, jako je vykreslená úplně úžasně. Takže ano, a pak to můžete dělat skrz prostě to, že si projdete ústavu a tak dále, ale to už pro ty děti je takový hodně suchý. Já si myslím, že ty emoce jsou strašně důležitý. No. Určitě to k tomu taky patří, aby byli informováni, že něco takového existuje, jasně. Že se k tomu můžou třeba vztáhnout v určitý moment. Já si pamatuju, že jsem byl nějaké malé dítě, jak jsem se dozvěděl, že existuje deklarace lidských práv OSN, tak jsem, tak ono něco takového je. Jo. Neříkám, že jsem to celé četl, ale už jenom jako vlastně ta informace samotná nějakým způsobem je i pro mladého člověka. Samozřejmě ideálně to učit prostě nějakou zážitkovou formou skrz projekty, aby fakt ty děti to zažili, navštívit Terezín, jo, což se třeba taky děje, edukační různý programy, aby ty lidi prostě, ty mladá generace zavstřebala, na čem ta Česká republika, nakonec o tom jsme se tady bavili, vlastně stojí, co je to, čím se můžeme chlubit a čím jsme třeba výjimeční oproti ostatním. No a druhá otázka? Druhá otázka tady vlastně, jestli byste mi v pár větách dokázala říct, co je teda hlavní smysl reformy 8+2, kdybych měl o tom někomu já povídat dál, třeba během volební kampaně, která je před náma. Jasně, tak je to změna toho vzdělávacího systému, který tady máme 30 let, kdy máme 9letou povinnou školní docházku. Nikdo se nikdy zatím nezamyslel nad tím, jestli je to moc nebo málo a jestli by nestálo toto změnit. Já si myslím, že stálo, protože 9 let je z mého pohledu přežitý. Ukazuje se, že 9. třída je opravdu ročník, který je z mnoha ohledů jako brzdou pro vlastně ty 15leté. Někteří se připravují celý rok na přijímací zkoušky a ti, kteří je nedělají, tak zase stagnují, nikdo se jim v té škole moc nevěnuje. Čili úplně vlastně přeměnit tu formu přijímací zkoušky a posunout to povinné vzdělávání na střední školu. To je to gro vlastně. A co je ta dvojka teda? Co znamená to? No to jsou ty 2 roky na té střední škole. Povinně 2 roky na střední. A můžeme víc debatu, jestli to má být rok nebo 3. Já navrhuju 2 roky, čili bychom měli 10 let povinnou školní docházku na 2 úrovních, na té základní, na té střední. Nejdůležitější je, nebo nejtěžší asi je samozřejmě diskuze o tom, jak by ty 2 roky měly vypadat, ale co je důležitý, já navrhuji, aby vlastně po té 10leté povinné školní docházce každý absolvent té povinné školní docházky udělal takzvanou malou maturitu, která by nešla neudělat, každý udělá, dostane jenom nějaké skóre a ta vlastně malá maturita by měla právě prověřovat to, o čem jsme se tady spolu bavili, tu připravenost do toho světa. To by nebylo o odbornostech, pouze ve výjimečných případech, když třeba by ten člověk už nepostupoval dál na střední školu, tak by si mohl dodělat nějakou dílčí profesní kvalifikaci, aby když bude už na pracovní trh nějakou kvalifikaci měl a nešel jenom se základním vzděláváním, ale primárně ta zkouška by měla být o ověření toho, jak ten žák porozuměl světu, sám sobě, jak je schopen si, já nevím, vyplnit daňový přiznání nějaký podobě, samozřejmě třeba jednodušší, jestli má povědomí o tom, jak se zakládá firma, jestli je schopen si přečíst prostě článek, který mu porozumí a podobně, jo, to jsou ty občanské prostě kompetence. Takže to jsou ty 2 roky na té střední škole a potom teda by tu střední školu měl zakončenou velkou maturitou, tak jak ji známe dnes, ale byla by to opravdu spíš maturita zaměřená už jako na tu odbornost, kterou by ten student musel prokázat nějakou třeba prací, nějakým problémem, který by vyřešil a podobně. Ta
ten návrh té reformy obsahuje 10 opatření. To je potřeba vnímat, že to je opravdu jako promyšlený do velkých detailů. Pracovala jsem na tom s experty, ze sociology, s vývojovými psychologi, s ekonomy. Mám vlastně už nějakou analýzu ekonomickou, co by to vlastně tomu státu přineslo. A právě to, co by se vlastně získalo třeba jenom tím zrušením toho jednoho ročníku, tak to jsou miliardy, které bychom mohli přesunout vlastně do daleko smysluplnějších třeba věcí v tom vzdělávání. Takže milé děti budete trávit o rok času ve škole tak. Méně. No je to tak, protože ta vzdělávací dráha naše je opravdu předlouhá. Kolik studentů vlastně dneska skončí základku a nejde dál? No, je to různý v rámci celé republiky, ale jsou třeba místa, kde i třetina. Kde třetina dětí... Někde to bude mít velký přesně, dopad. Tak Praha asi není problém, to jsou v podstatě téměř promile, ale opravdu ten sever Čech a západ Čech a to jsou klidně jako třetina dětí. Byla jsem v takových školách ostravských, kde vám pan ředitel řekne, každý třetí dítě mi prostě nepokračuje po základce dál. Takže to je vlastně reforma, která by třeba vůči těm strukturálně postiženým regionům měla taky výrazný dopad z hlediska kvality vzdělávání pro... Jednoznačně. Ono právě pro tu většinu těch dětí tahle změna nebude nic znamenat, protože oni pokračují minimálně na ten 3letý učební obor, ale fakt pro tuhletu skupinu je to zhruba nějakých 8% dětí, který prostě nepokračují po základce dál a kolo se roztáčí. Jo. Buď jdou na úřad práce, nebo jdou na nějakou brigádu, tam za po chvilce skončej a jak říkám, a už jsou na dávkách a to nechceme. Jo. A bohužel, místo, aby se ta procenta těch dětí snižovala, tak oni se naopak zvyšují. Což je alarmující. Takže nejsem expert na vzdělávání, ale myšlenka se mi velice líbí a je mi sympatická. Jo, tak děkuji moc. Je to daleko samozřejmě složitější, komplikovanější. Jak říkám, je to 10 opatření, ale v kostce je to vlastně asi nějaké zefektivnění toho systému, možná zkrácení té předlohé vzdělávací dráhy, vytvoření větší prostupnosti a modularity, kratších vzdělávacích jako celků, kdy ten student bude moci si rozhodnout, jestli chce pokračovat v té dráze, kterou si vybral, nebo chce jít najednou se nějakam uhýbnout, protože najednou ho zajímá něco jiného, nebo si chce dodělat maturitu a podobně. Takže takové jako modernější, prostupnější, flexibilnější systém, než který máme. Super, tak já tomu fandím. Pane ministře, děkuji moc za to, že jste přišel. Velmi si toho vážím. Já moc děkuji za pozvání, bylo to moc fajn. Tak já vám přeju, ať to léto máte hezké a ten zbytek toho léta máme všichni hezký. Čeká nás perné období, nás dva speciálně. My jsme v Praze tady na stejné kandidátce, takže se budeme určitě hodně potkávat a s vámi se budeme potkávat a těšíme se na setkání a mějte se moc fajn. Nashledanou a děkuju.